Přátelé, teď přicházíme ke kolekcím, které vzorovala paní Machovská a já bych ji poprosila, aby si své kolekce představila sama. Dobře. Tak tohle je kolekce, kterou to vyčítáko, ten název si vymysleli skloexportáci, protože předtím byly harmonie, rapsodie a tak řekli, necháme ty hudební ty a je to kvůli tomu, že tady jsou ty bublinky v šácích. A když jsem to vzorovala poprvé, tak nám tam vznikaly neřízeně ty bublinky. Takže ten sklář, Vlastimil Svoboda, vymyslel takový rádiokol velký a tím se to prostě projelo a ty bublinky jsou tam potom řízený. A už jako se nedělaly tam, kde by neměly. Ta z kolekce se vyvzorovala, potom se udělala výtvarná rada a když to schválila výtvarná rada a přijeli skloexportáci a řekli, že berou, tak se to začalo vyrábět. To je jediné, co k tomu můžu říct. Většinou dokonce jezdili zákazníci i k nám, Angličani, Francouzi. Sklo Zemstišova bylo vystaveno nejenom tam na Expu, pak bylo vystaveno v 58. roce, pak byla velká kolekce v Moskvě, to je slavně výstavy československého skla v Moskvě, 59, která skoro celá ta kolekce přišla do Libereckého muzea tehdy, takže díky tomu tam mají tu kolekci Františka Zemka, což bylo vystaveno v Moskvě, tak to víme přesně. A pak byly vystaveny samozřejmě na libereckých výstavních trzích, kde byla oceněna okatá pana Míky a pak v Montrealu i v Osace bylo Mostišovské sklo. Takže získávalo ve své době velká ocenění a byl vystaven na všech těch důležitých akcích československého skla, tedy československého skla. Právě kvůli tomu, že jako viděli v katalogu ty cizí zákazníci, tak přijeli přímo k nám do fabriky, nechali si to ukázat, představit nějak. Představena byla paní Machovská i v časopise Glass Review, to jsou tam mutacích anglických a německých jako následnice Františka Zemka, tam tak přímo nazvali, jako velmi talentovanou mladou výtvarnici, pak máte příležitost vidět ukázky toho dobového tisku tam v těch malých vitrínách. No a tohle je druhá kolekce, to se jmenuje Romana a tady vidíte právě ty rozdíly, tohle je správná ta původní, no ale pak, když se to vyrábělo, tak třeba ta váza už pak byla trošku jiná. Běžný spotřebitel ty nuance asi přesně nevidí, paní Machovská samozřejmě ví, jak to mělo být v měřítku, jak ty tvary mají vypadat. Já je taky vidím. No ale celkem to nevadí, protože to byla ruční práce. Že to se vyřazovaly se věci, které jako vypadaly blbě, abych řekla pravdu, ale jako takový ty malý odchylky, jo, nebo někdy udělali, to byl ten amber a tady třeba u toho vidíte, to zlatý, to je jádro v tom. No a to se potom překrylo tím křišťálem a to se docílilo další efekt. Ten efekt toho zlata, ne prostě ten hnědej, ale toho zlata, no a na to se nalepily, třeba tady se lepily u té Romany ze zdola, ze zhora ty nálepy. Já jsem se snažila to udělat tak, aby to ty skláři mohli vyrábět, protože se to vyrábělo v hodně velkých sériích, takže aby prostě to šlo vyrobit. Je to barevný sklo a navrch je ten křišťál. Ano, říkám jádro, to je ten vnitřek, jo? To je to barevný. No a potom je ten křišťál a potom se zase, to je podle techniky. Tadyhle je to zase ta technika jiná, to je sice taky jádro, a na tom je nalepený ty barvy a přesto je přetažený. Udělaný ty bublinky a přesto je přetažený křišťál. A to záleželo teda na spolupráci s tím sklářem, protože on to musel mít v ruce a dobře to zvládnout všechno. No to prostě... A říct si radu třeba technickou, jestli to jde nebo nejde.
To ze začátku, to se, já nevím, dostanete nápad, pak to teda škicnete, pak jdete za tím sklářem a říkáte, myslíte, že by tohle to šlo udělat? A pak to zkusíte. Někdy to vyjde, někdy se zjistí, že to nejde. Jo? A nebo z toho nevyjde nic moc, ale tyhle ty věci náhodou vyšly, tak... Byly začleny do kolekce a do nabídky, takže se to pak začalo vyrábět sériově. Nějaké věci zůstaly vlastně akorát jakoby ve fázi nějakého prvotního návrhu a pak se nerealizovaly. Nerealizovali. Když Vlastně. to prostě se schválilo a to, tak potom se toho vyváželo. Víte, podle čeho se to pozná? Ne, to jsou ty 4 barvy. Neobáchnul vás nikdo. Ne, tak Ne. To se nedá, právě to je ta jedinečnost. toho skloexportu. A pak je katalog a glásreví a tam tu máte vyfocený. Ale Musíš to dohledat a porovnat to. mezi veřejností je nejvíc rozšířená, tak jak to říkala Vinko, zase tato Studie, ty bylo úplně nejvíc. a to je takový, ta jedinečnost tom Příšova, to má svůj specifický vzhled, svoje barvy, už vidíš, a to je žádná jiná sklárna prostě nedělá. Takže tam To je nezaměnitelný. Není to zaměnitelný. To nikdy jinde takhle nevyráběli, vlastně tuhle barevnou kombinaci. To byla taková V ta... tom mózu tam už přestali to dělat. Ne, u Mozra se to ještě nějaký čas dělalo, jenže já jsem tam šla v 68., 69. Mě pozvali vyvzorovat, chtěli, abych se teda vrátila, já jsem byla na mateřský a než jako mi seženou byt, abych honem něco udělala, že jako nemají už zakázky na tohle. A tenkrát tam zrovna dělali tu kolekci, tu Dagmar, a já jsem ji málem nepoznala, jo, protože skláři jsou fajn, ale prostě Třeba vést. musí jako u té výroby člověk To jako... bylo v tom té podobě, tak jak Aby to bylo stejný. A tenkrát ředitel jsem rád řekl, toho se nevšimněte, my potřebujeme, to už to jde do sojuzu, a my potřebujeme něco nového. Jenže přišla normalizace, mě tam to, co jsem vyvzorovala, tak mi napsali, že někdo jinde už nesmím publikovat, takže mám 3 kousky z toho, už jsem nedodělala celou kolekci A pak ta výroba vlastně zanikla. a ta výroba tam zavřela. Takže už nešlo to vůbec na volby. Ne, ten Stíšov to skončilo, takové ty série skončila. Já si myslím, že to bylo jako daný odchodem nebo smrtí toho Karla Zemka. Jinak v Stíšově, ale pak to bylo ještě to znění v tom Mozru. A v té prostřední vitrínce tam jsou ještě vidět jako některé teda vyjmuté listy z toho běžného obchodního katalogu, který vlastně fotil pan Brok. Takže to bylo taky takový vodítko v té poslední fázi, kdy jsme se ještě chtěli potvrdit některé předměty, jestli jsou skutečně teda mstišovské nebo nejsou. Takže je možné teda se nahlídnout do jednoho obchodního katalogu. Takže při určování vlastně jednotlivých těch tvarů musíme se o něco opírat, takže vycházíme z dobového tisku, vycházíme z odborných časopisů a z literatury a v podstatě, co my neobjevíme na těch obrázcích, tak si nemůžeme být 100% jistý, kdo je autorem a o jakou kolekci se jedná. Takže je to opravdu bádání ještě i do budoucna, i co se týká vlastní historie sklárny a i toho provozu v té sklárně. Protože jsme zjistili až druhotně, že sklárna Mozr má v archivu krabice, kde se dochovaly vlastně informace o jednotlivých zaměstnancích, takže to bude taková ještě další fáze naší spolupráce s Mozrem, kdy se nám teda umožní ty informace nějak čerpat a zpracovat dále.